počkej, počkej! Tak jo, dneska začínáme v Jindřichově Hradci a to na posledním maturitním plese třídy čtvrté C. Malý to nemají za plým. Měl hovlík, ty vole. Vůbec to nemají za plým. Co si o tom myslíš, o tom dnešním plese? Já si myslím, že tam má málo bublinek, nemyslíš? Já ti to ukážu, jo? Počkej, já ti to tam málo. Mě prestává stále, ještě nemám dost. Hele, já jsem teda strašně spokojený a chci se teda víc ožrat. Takže jdu na to. Tak jdu na to. Já to dám, ale pokud nej. Já to nechci ochutnávat. Maturitní ples je čtvrtáce. Na čtvrtáce je nejlepší. To bude konečně nejlepší ples tímhle sezóny a to ještě některý ani nebyly. Takže... A můžete řídit někdo z vás? Ne, vůbec nikdo. Asi ne. To je úplně nejlepší kameraman, ty, který kdy byl. Jo. Co vy dva tam natáčíte, sakra? Ale, co ti do toho, vole? Já to viděl, A fakt si ho berte všichni, protože to je úplně nejlepší, fakt, že jo, Tome? Jo, jo, jo. Máme vytěžit Tomovi ještě. Tomí, pa. Ty, páčko. Kámo? No? Jakoby asi budeš na straně, ale zapomněl jsem tam ještě baterky.